Můj úkol tví v zásadě v tom, že společně s jiným příslušníkem Československé armády budu odeslán do vlasti, abych v čase, na místě a v situaci, která se podle našeho zjištění na místě a zadaných okolností bude zdát nejvýhodnější, provedl nějakou sabotážní nebo teroristickou akci. Tak účinou, aby měla patřičný ohlas jak doma, tak za hranicemi Československé republiky. Učiním podle svého nejlepšího vědomí a svědomí vše, abych tento úkol, k jehož provedení jsem se dobrovolně přihlásil, úspěšně splnil. Londýn, 1. prosince 1941, podepsán Josef Gabčík. Pěkné, pěkné. Wow. <laughs> Takže jak už tato předmluva napovídá, dneska se budeme s Petrem, jakožto bývalým výsadkářem, bavit na téma operace Antropoid, protože již velmi brzo 29 je výročí se skoku právě parašutistů zpátky do protektorátu. My dva nejsme žádní historici, ale ty máš minimálně výhodu oproti nám běžným smrtelníkům v tom, že si skákal vícekrát na padáku, než asi kdokoliv, koho já osobně znám. A něco o tady tomhle umění určitě víš, takže právě budeme tohle rozbírat z tohohle i možná dnešního hodně rozvinutého pohledu, protože ta doba tenkrát byla vcela jiná, všechny ty věci byly, dá se říct, v plenkách a o to větší obdiv já osobně pro tyhle lidi, kteří se tohohle celého účastnili a kteří do tohohle dobrovolně šli, mám. A možná i proto bych to chtěl tohleto téma více přiblížit té mladší generaci, která tyhle ty podcasty většinově poslouchá, než aby se to potom objevovalo jenom v dokumentech a tak. No. Takže Pamatuješ si třeba, když jsi, když jsi nastoupil, nebo když jsi měl nějaké ambice stát se výsadkářem, bylo třeba i tady tenhle ten příběh, nebo tady tohle něco, o čem si už v té době měl, dejme tomu, povědomí, že se něco takového stalo? A víš co, jako Pražák asi... Jo, lehký povědomí, určitě jo, e, Když se, ale v mém případě to bylo na začátku 90. let, takže tam to pořád ještě teprv, mm. jako e, ten, ta skutečnost pomalu... Prosakovala. Jo, prosakovala do té doby to bylo komunistama nenáviděný příběh a naopak naopak pošpiňovaný, a že vlastně to zavinilo ty lidice a tak dále. A a, jo. <laughs> přesně tak, přesně tak. Ale. Takže lehké povědomí tam bylo. bylo no? No. Mě, právě zajíma, mě by právě zajímalo, jak vlastně v tomhle vašem oboru tihle kluci jsou jako vnímáni. Jestli jsou vnímání jako takový otcové zakladatelé něčeho nebo první takový úspěšní uh, úspěšní vojáci, kteří podnikli nějakou konkrétní misi a dotáhli ji do zdárného konce, tak jak jim byla tak jak jim byla zadána, tak jak přesně oni říkali, nebo jestli to bylo jenom taková jako jak senzace, jo? nebo jestli jste to opravdu jako brali, že tihle ti staří v té době spousta ještě některých těch vysadkářů žilo, ještě ti co i přežili válku, někteří uh, i dejme tomu nasazení. Tak jestli vy jste osobně jako kluci tyhle ty lidi nějakým způsobem měli za idoly nebo za někoho takového? Jo určitě no, jako jo. obecně výsledkové jednotky mm -hmm. v České republice, tak tohle je ten historický odkaz, ke kterýmu se hlásí a, mm -hmm. a z čeho, jo. Právě yes. je to jako motivace, motivace pro mm -hmm. uh, příslušníky těch současných jednotek. No. Že dokážeš vlastně zkousnout hodně no. A já bych si chtěl prostě, trošku i dostat do té doby, protože když si na to fakt jako, když se nad tím zamyslíš, jo, jako Gabčíkův táta byl, dejme tomu, v argentinských dolech, on tam prostě pracoval, jo. Mm. a když si jenom vezmeš, jaká, jaká tohle musela být cesta, jo, jako z Československa v té době ještě na začátku prostě 20. let, mm. dostat se do Argentiny, tam prostě mm. rubat, aby si něco vydělal mm. a potom, aby se ještě dostal zpátky ve zdraví, tak už přece tvé děti, logicky, z podstaty věci, musí být prostě naprosto jinak odolní než někdo, kdo má dítě a ani ho nechce, udělá si ho někde na párty. A jeho výchova je mu absolutně ukradena. Hmm. Takže možná tihle kluci, i právě ta tvrdost jejich, nebo toho, co dokázali, je i tvarována vlastně tou dobou. Jo. Hmm. A teďka, jo. Přeskočíme takové nějaké dětství a těhle, tady tohle, těhle dvou kluků, protože to si můžete přečíst kdekoliv, ale mě právě zajímá to všechno o jejich výcviku, jo. Já jsem si schválně udělal takový jako menší research a zkus se třeba jednou zavislet nad tím, že chceš proti někomu bojovat, jo. Ale abys proti, němu mě, proti někomu mohl bojovat, tak musíš z toho protektorátu zdrhnout. Musíš jít pěšo do Polska, po cestě musíš překonat různé problémy. Potom musíš jet lodí do Francie, tam zažiješ ústupové jako boje, to znamená první křest ohněm, potom zažiješ evakuaci do Anglie a potom se ještě sám přihlásíš do něčeho, co teďka vzniká. Nikdo o tom prakticky vůbec nic neví. A ty se tam při, při, přihlásíš jako jeden z prvních, do prvního parakurzu. Už jenom, když tohle přežiješ, teda tuhle cestu tam, jo? Chápeš to? <laughs> Teď to je... A ještě ty jsi doma rodičům řekl, že si bereš dovolenou, abys jsi, jo, z práce, jenom abys mohl, mm -hmm. protože děláš v armáním skladu, a jenom abys mohl prostě vypadnout, jo? Mm -hmm. Nebo spousta těch kluků, jako třeba Emil Boček, poslední stíhací pilot, který ještě je díky bohu mezi námi, tak ten v 16 řekl mámě, že jede na liže a šel prostě mm. přes Balkán, přes, nejdřív přes maďarské basy, mm. jo, přes Balkán, přes, mm. jako, potom lodí do, do Afriky, do Afriky, ale do, uh, do, do Francie a potom ty, ty kluci, co v sobě měli prostě, ty tihle lidi se snad už dneska ani nerodí. Jo, jo, jo. Že nemáš ani, mm. nemáš telefon, nemáš nic, ale prostě víš, kudy jít, víš, co dělat a víš, co je správné. A jdeš pěšo. Mm. Takže teďka se dostaneš prostě do Anglie a tam se zařadíš do takzvaného SOE výcviku, což je Special Operation Executive, a to je takový jako pod MI6 takový jako zvláštní útvar, který připravuje tyhle ty borce, jo. A já ti teď jako řeknu takový ten sled, jo. Mm -hmm. Takže třetího desátý ti řeknou sdělení úkolů, že odcestuješ domů, že máš teďka za úkol si zopakovat všechny výcvik, jo, všechny skoky a tak, jo. Sedmého desátý se máš vrátit, zpátky po těch čtyřnech od té doby, co ti to řekli mm -hmm. z tohle přezkoušení. Mm -hmm. Desátého odlítáš do protektorátu mm -hmm. a 28. máš spáchat nebo spáchat. To říkali Němci: máš provést útok mm -hmm. nebo provést atentát yes. na někoho, kdo je v té hierarchii postavený tak vysoko, mm -hmm. že to rozezní rádiá po celém světě. A novinové články po celém světě. Dovedeš si vůbec něco takového jako představit v dnešní době, že jako tak teď ti řekneme úkol, teďka máš čtyři dny na to, aby si zopakoval všechno, co jsme tě teďka několik málo měsíců učili a potom tvůj cíl je buď K.H. Frank nebo Heidrich. Hele, co mě první úplně napadne myšlenka, když mi to řekneš, že si ty kluci musí říct, hej, super, to jsem se dostal do správné jednotky. Ale oni to šli dobrovolně. <laughs> no právě, lidi, kteří tohle chtějí dělat dobrovolně, tak tohle je pro ně sen, že jo? Tohle je pro ně úplně jako wow, ty <laughs> Povedlo se to. Jako, jak, jak to může být, jak, jak, to jak může být, že povedlo se to, když prostě <laughs> to... víš, že to je neproveditelné? Jako... Ne, myslím, povedlo se to jako, že, jo, že, jo, se dostal opravdu prostě, někam, do, jo, jo, jo. dostal jsem se někam, kde opravdu budu dělat ště. něco, co má, co má smysl, co má význam. No. Wow. To jako na tohle Kdyby vlastně o těch, kdyby o těch lidech nebylo tolik toho známu, co vlastně je, tak si myslel, mm. že to jsou jako nějací blázni, nějací a tak jo. Ale mm. z toho, co dneska o nich známu, je, ti kluci milovali prostě život, holky, mm. A mm. rodina, příslušníky jo. A tohle, bylo, tohle byli lidi, kteří opravdu jako přemýšleli, kteří nad jako věcma jako nějakým způsobem byli schopni jako přemýšlet víc než pět vteřin, mm. než něco mm. udělají No, a mě by zajímalo právě ten tvůj pohled na to, jo. Jak dlouho třeba trvá takový jako samotný jako výcvik prostě se skoku padákem? Kolik třeba myslíš, že děláš nějakých cvičných třeba skoků, než budeš na nějaký jako ostrej třeba, nebo jak dlouho tohle vůbec probíhá? Tývka, já ti teď nechci říkat přesný čísla, protože každý výsadkový kurz, dejme tomu v nějaký zemi, jo, může trvat trošku jinak řádově, je to, je to v týdnech. Mm -hmm. Řádově to v týdnech, nejdřív máš nějakou. Mm -hmm. uh, samozřejmě, nejdřív ty lidi vůbec prověřej uh, zdravotně a projdou nějakým výběrem, aby vůbec jo, při prvním bouchnutí vozem se nerozlomili. Že jo? Takže uh, když potom už jsou ty lidi. Má nějakou fyzickou kondici a jsou na tom zdravotně, takže to, takže to vypadá, že to dají, tak se začne s pozemním výcvikem. Jo? Mm. Takže při tom pozemním výcviku nacvičuješ to, jo, jak máš, co s tím tělem máš udělat, <laughs> když budeš o tom na paráku přistávat, a mm, učíš se takový to to, to, je to nejzákladnější, jak ten parák funguje a za co tahat, za co netahat. Eh, pak máš většinou nějaký trenažer, z kterýho vlastně třeba. No, 10 metrů nad zemí vyskočíš, je, aby to bylo to, že musíš překonat to, že vlastně jo, z něčeho pevného skáčeš někam, kde ti e, jako půl záchovy říká: jo, to, zabiju se, zlomím si nohy, <laughs> protože to je moc vysoko, e, ale je tam nějaký systém, který tě, který tě zachytí a vlastně simuluje to ten simuluje to, že se ti otevře padák a, pak, že s ním vlastně, vlastně přistáváš. nebo jsou trenažéry, kde vlastně jak, jedeš po, skl po, skluzavce dopředu, takže máš nějakou dopřední, jo, dopřední, rychlost, takže ti to dá nějakou energii, takže potom musíš udělat správně ten parakotol, aby, aby, si, aby si si neublížil a tak dále. Takže je tam nějaký pozemní, tahle ta pozemní fáze. A, potom, jo, potom, paráky, paráky uhum. na sebe a a des, jo, děs se skákat, jakoby uh, v dnešní době uh, všichni výsadkáři mají, mají převážně cviční seskoky, to znamená v mírovém prostředí je tam, jo, je to nějaký cvičení, má to nějaký námět, jo, máš tam třeba zbraně se, jo, se slepou municí a pak plníš nějaký úkol dál a tak dále, ale prostě víš, že, seš, že skáčeš na svý území v míru a že prostě, když si, když si, při přistání zlomíš nohu, tak prostě přijede, nebo jak tě odnesou a přijede sanitka a jdeš do nemocnice. Jsou, jo, jsou, to fakt jako výjimky posledních, posledních deset Těletích bojový se skok jsou takový, jo, ale jsou to jo, moc se to už nedělá. No. Takže tyhle ty, tyhle ty kluci, ty, ty tam ten poměr toho cvičního a, a bojového se skoku mají úplně jiný. <laughs> Není ani poměr, to je spíš nepoměr. No. A ono vlastně musíme říct, že v téhle době, kdy oni zvažovali, jako, nebo zvažovali, kde se hlásili do toho, že k 28 říjnu, což je pochopitelně státní svátek a podniknout tuhletu akci, tak byli vybráni uh, Josef Gabčík a Karol Svoboda, ale Karol Svoboda si při jednom takovém přesně, jak říkáš, se skoku zranil mm -hmm. a dost jako blbě prostě, mm -hmm. takže byl polámaný, takže byl právě nahrazen jako Janem Kubišem. A Jan Kubiš právě po tom jejich ostrém skoku v tom, na tom konci prosince, když padali do toho protektorátu, tak musel převzít jako kdyby tu iniciativu, ačkoliv on nebyl jako ten průbojnější, protože Gabčík se Zlo, zranil při, při dopadu yes. do té oranice. Yes. Přesně to, co říkáš mm -hmm. ty, jo. Mm -hmm. Oni, já nevím, jak je to teď, jo, ale mm -hmm. oni padali a neměli žádné jako odhad výšky, absolutně vůbec, nevěděli, kam padaj, všude tma, padáš do nepřátelského prostředí, padáš tam v zimě, mm -hmm. si několik stovek kilometrů vzdálený od místa, kde si měl původně dopadnout, protože když tam letěl, tak letadlo se zkrátka ztratilo, protože po tom letadlu pálí flaky a jdou po nich stíhači. Jasně. Jako tahle uhum, ta realita, teď to, teď to snad ani není jako normální, jako přežít, jo. Dobře, jsi, do, zkusit tyhle ty jako situace, jo. Ty, ty jsi říkal, dobře, skákali jsme v míru, skákali jsme prostě, uhum. jo, věděl že to je nějaké cvičení, ale už máš nějakých 60 let zkušeností od tohohle bodu, uhum, uhum, jo, už jo. tam je. Jasně. Takže i ty výsadkové Jasně. vojska se určitě jako od té doby posunuly. Určitě. Ale jako představa toho, že padáš v tý... do tmy prostě. Jo, jo, jo. Hele, a v té době se to rodilo, že jo, výsadkový vojska, jo. To, uh, to, bylo všechno ještě v plenkách a teprve se jako testovalo, co bude fungovat. Já myslím, že jsme si o tom povídali i minule, že třeba německý výsadkáři z druhé války, v druhé světové válce, měli ten systém, že v podstatě skákali z toho letadla jakoby šipků, po hlavě jak kdyby si skákal do vody a když se jim otevřel padák, tak vysely v oblasti beder, takže na tom vysely prostě jak když vemeš takhle kočku za hřbet. Takže jak kdyby byli na všech čtyřech a přistávali na všechny čtyři. Oni měli takový první gumový nákolenky a náloketníky. A jejich přistání znamenalo kolena lokty. Jo. Takže myslím si, že tyhle ty kluci aspoň měli v úvozovkách tu, tu výhodu, že už je, jo, je napadlo, že bude lepší, když ten padák bude ukotvený v oblasti ramen a bude se přistávat na nohy a ne, a ne na všechny čtyři. Ale už jenom materiálově. Jo. Já jsem třeba už jenom zažil, a, a když porovnávám třeba český padák vzor 68, to znamená jako z roku 68, technologie. To byl první, na kterým jsem skákal. Pak jsem skákal vzor 80, takže jako 80, technologie. Jo. A teďka samozřejmě potom ještě nějaký modernější. Tak už jenom vidíš, jak se vyvinuli materiály, jo. jak je to, jak to jde čím víc dozadu, tak je to prostě hrubější, hůř nastavený, jo, hůř se to chová, protože prostě, jo, dneska máme hodně, hodně, že jo, nylon a, a prostě jakoby, eh, jakoby plastový, plastové věci a nebo odlehčený, odlehčeníkový a konkrétně v této době to byla jo to bylo možná nějaký hedvábí nějaká bavlna a prostě až a železo a pán Bůh to a má. strašný jo, takže, jo, takže ty, ty postroje ten, hmm. ten, ty, ty padáky strašně ne, nepříjemný materiál pracovat e, neřeknu ti kolik ale myslím si že v té době ty padáky měli e, větší rychlost klesání. To znamená, že jakoby, jo, Good news, tak rychleji se pohybovali v určité, v určité, zemi při tom přistání. To s nimi s daleko víc bouchlo. A je úplně taky, právě jak říkáš, zásadní rozdíl se skok ve a se skok noci. Protože ve dne jednak vidím to kam budu, to vidím, můžu si, to. podle toho, jaký mám padák, jo, tyhle ty základní kulatý ty se dají řídit jenom částečně, ale i tak si, dejme tomu, můžu nějakým způsobem ovlivnit, když, když se to povede, kterým smě, jo, kde budu přistávat. A vidím, jako kam chci a kam nechci. Já snažím se něčemu vyhnout a pak, ten, pak podle toho ten padák řídím. Vidím uh, směr větru, vidím, kam je to nese. A podle toho se taky stáčím před tím přistáváním, abych ho třeba nepřistával po zádech a tak dále. No, ale když je ta noc, záleží, jaký je, jaká je iluminace, jo, jestli je, jestli je nějaký měsíc a tak. Ale i tak prostě nejčastěji, že jo, když je velká tma, tak, tý, tak zaprvé nevidíš, co tam až do poslední chvíle prostě kam, kam tě to odneslo a právě v téhle době, zase když se to dělá, se to dělá v současné době, tak jako nechceš si ty vojáky zmrzačit, takže se ujišťuješ, že když je určitá síla větru, tak se to zruší a neskáče se, mm -hmm. protože ten vítr ti ty kor na těch kulatých parácích ty lidi odfouká někam, někam do lesa a to nechceš, nebo někam, kde jsou, jo, samozřejmě máš ty vysazovací plochy mimo nějaký elektrický vedení, mimo budovy a tak dále, jo, aby, jsi tam, aby jsi tam ty lidi, lidi nepoházel. Uh, když se třeba skáče na letišti, tak mi se to povedlo, nechtěl jsem, mi se to povedlo přistávat na runway, jo, na tom betonu, jo, takže samozřejmě nech, na tom asfaltu, jo, takže nechceš přistávat na asfalt, jo, uh, když se ti povede parakotou, tak jako je to dobrý, a, uh, ale taky jako při tom může něco prasknout, že jo, při tom přistání, když jdeš do něčeho tvrdého. No a v té noci teda nejenže je válka, že jo? Takže si prostě někde na mapě vybrali, že, to půjde, že tady by snad teda mohlo, mohlo být volno, ale jak si říkal, potom ty letadla je vyhazovali někde jinde. No, nevidíš, do, nevidíš do čeho přistáváš. A jak si říkal, ta zima, to, jsem, to, se, to si taky pamatuju, taky zase rozdíl. Jo? Hele, příklad třeba, když skáčeš v létě a jdeš do e, písková přistávací plocha, jo, tak tam bylo třeba nepříjemné, že tam byly kaktusy trošku, jo, nějaký území a takhle malý, jako jo, takže žádná drama. Ale jako prostě jdeš do písku, takže i když třeba e, tě ten vítr snese blbým směrem, nebo to neuřídíš dobře ten padák, tak prostě ten první náraz je prostě písek, mm -hmm. takže jako je to, je to měkčí, jo? je menší varianta, že potom, že potom, že potom tam něco ně, něco si, něco si zlomíš, praskne. Když je to takový ten typický česká nějaká louka, tak zase v létě to ještě docela docela jde, ale právě v zimě a ta, právě taky noční seskok, takže jsem taky ani neviděl, kterým směrem mě to nese, jo? protože vždycky, vždycky nějak... Jako nej to by byl to ideální případ, že by si šel jenom, jenom rovně dolů, ale no, většinou tam fouká tak, nějaký jo, vítr, jo, ten padák má nějakou do jo, jasný, dopřední rychlost a tak dále. Jasný. Takže to jsem neviděl, takže jsem neviděl, že budu přistávat dozadu. A takže jsem šel, takže jsem šel chudidla a potom víceméně zadek. No a narazil jsem se kostr, že jo, protože tam byl právě jak říkáš ta oranice, byla zmrzlá. Takže to nebylo jako že hlína do, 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 do který bum, ale prostě tvrdejku zmrzlý hlíny, která jo, takže která je i nerovnoměrná. Prostě. Nerovnoměrná, no, přesně tak, přesně tak. Oho, Takže to je o kotníky, že jo, to je o nějakou jo, naraženou kosteč nebo za nebo něco takového. Jak na hliněný koralový útest, jo, tak jo, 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 takové, jo, tvary. Takže... No hele, víš co, to je mě na tom, dívej, dneska už se to všechno tak jako pojímá tím dnešním pohledem. Dneska je každý chytřej, jo, dneska jo, skočíš, prostě všechno funguje, jo, víš kam dopadneš, co a hmm. jak, jo. Ale v té době, jako... Ty skáčeš do tmy a víš, že se z největší pravděpodobnosti už nikdy nevrátíš. Jo. Jdeš do toho dobrovolně, víš, že žádné letadlo vás zpátky nevyzvedne a prostě stejně do toho jdeš. Jo? Oni tím, že ten útok prostě na to 28. října nedopadl, tak měli tři měsíce na to, aby, aby trénovali. A za ty tři měsíce prošli s dokonalacím výcvikem s britskými instruktory, což je něco naprosto neuvěřitelného i z dnešního pohledu, když si vezmeš, že ty ani neumíš tak dobře anglicky a tři měsíce ti lidi tě učí tyhle ty životně důležité věci pouze v angličtině. Takže to není jako, že bys to ještě třeba česky slyšel, ale je to pouze v angličtině a ty víš, že se to musíš naučit, protože na tom pravděpodobně bude záviset tvůj život. Tak to tomu stresu taky musí jako rozhodně přidat. Jo? Hele, k tomuhle bych právě dal svoji osobní zkušenost a věřím, že budou lidi, kteří budou mít jinou a který uh se mnou nebudou souhlasit, ale, ale, prostě moje osobní zkušenost je tato. E, nevím, nečet jsem konkrétní třeba záznamy těchto kluků, kteří to přežili, tu druhou válku jo, a právě, že že byli v Anglii a tak dále. E, možná mi, možná mi řeknu, že, třeba naopak, že o tom někdo mluvil. Já po své zkušenosti práce e, s, s americkou armádou nebo s britskou armádou, a nebo právě s Američanama, s, dejme tomu, ještě s Kanadianama nebo a nebo potom nějakým Angličanama. Tak moje zkušenost je taková, že jsem si často říkal: ty, ty naši kluci, je to takový. Je to takový, když se na to podíváš povrchně, hej, to bylo super, tak oni teda, jo, se jim povedlo dostat do té Anglie a teďka tam jo, pomáhali v osvobodě Československého od nacistů a s, tě, s těma spojencema tam prostě do toho šli. Hele, já si říkám, že to tam muselo mít strašně těžký. Mm. A v některých, jo, v některých, je možná v filmech je to tro, trošku i vidět, jo. Protože za prvé, ať si kdo chce, co chce říká, eh, britská angličtina nebo ty různých, Skotská, Ruská a Kokny a tohleto, jo. to je prostě nesrozumitelný a uh, daleko těžší s tím komunikovat nebo jim rozumět, než americká angličtina hmm. nebo, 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 ta, nebo, nebo ta kanadská. Jo. Uh, takže jedna, jedna věc je podle mě uh, americká angličtina je jednodušší rozumět a daleko hezčí a má tam, vyslovují r tam, kde je v těch slovech r a ne, že ho nevyslovuje, tak si ho tam musíš domýšlet a podobné věci. A hlavně nejen moje, ale i kamarádů zkušenost je taková, že když, ti, když američan vidí, že mu nerozumíš, tak si tak najde synonymum a řekne ti tu stejnou věc jiným slovem a, jestli, jo, a zkouší, jestli třeba tohle slovo ty nebudeš znát. Angličan ne, ten bude mluvit stejně rychle, ale oni nejenže mluví uh, rychlejc, ale oni polikají mm. strašně. Oni vyslovují půlky písmen, půlky věd, takže uh, a jim to jedno prostě, jo, prostě jako nerozumíš, nerozumíš to jako tvůj problém, jo, což u američanů není. Uh, já většinu američanů jsem zažil střícný, který prostě jim šlo o to, aby jsme si porozuměli, yes. ale angličan prostě fuck off, jo, prostě nerozumíš, tak máš, tak máš smůlu mm. a já si pojedu to svojí, jo, a maximálně, když byl někdo jako z nich slušný, tak jako, je, vy mě asi nerozumíte, no já no, mám, no prostě já takhle mluvím. Jo. A uh, takže nenajde synonymum, Furt bude jenom uh, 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 ty stejný uh, jo, poloviny slov jako, jako chrlit. Takže a do tohohle tam přijeli kluci, že jo, z nula angličtinou. Přesný. A teďka ty instruktoři nebo jo, skutí, ta, tam po nich ne, ta, tam po nich tohle řvaly, jako no. jo. Úplně úplně jako zvuky, které prostě vůbec ani ne, no. když se potom podíváš, co vlastně jako se snaží říct za slova, tak to vůbec <laughs> vůbec jako mm -hmm. nekoresponduje s nějakou, s nějakou formou angličtiny normální. A takže jako hrozný, hrozný peklo. Hrozný peklo, co tam takhle aby z tohohle, toho pohledu přesně, museli mít. Jo. Jako Přesně, jako tady už to začíná tou jazykovou bariérou a jenom kam se podíváš, tak to je, jako dá se říct, problém, který ty musíš překonat, abys tu práci mohl dělat nebo abys byl jo. vhodný kandidát na tenhle ten job. Jo. Mhm. Že nejenom, že z nikdy ani naletěl letadlem, teď máš s něho skákat v noci jo, na padáku. Jo. Nikdy jsi nemluvil s nikým, jako anglicky nebo ani si to třeba nikdy neslyšel a teď najednou máš řešit s instruktorama, jak funguje bomba. Jo, která je taky prototypem, protože je to upravený, upravený prostě protitankový granát, jo. nebo máš absolutně novou zbraň Stengan. To byl rok stará zbraň, to je záležitost šíleného instalatéra, tak se tomu nějak tak říká, jo, protože to je jo, fakt jako to podle pohledu vypadá jako trubka svařená a slisovaná no. z několika jiných trubek. Aby jo. se to dalo jednušec a levně vyrobit. No. A dohodně se toho dalo vyrobit. Ano. Jo. A to je díky tomu třeba, oni potom v tom pozdějším, to jsem potom poslouchal některé pozdější výsadkáře, kteří se do těch kurzů dostali v roce 43, 44 a do protektorátu skákali na konci roku 44 a na začátku 45, mm. tak ti říkali, že už potom, třeba i k tom konkrétním nezdaru s tím Stenganem, tak uh, oni už věděli, že ten Stengan nikdy nemají plnit na 32, jo, ale to. na míň, protože mm. dochází ke zpříčení toho náboje. Jasně. A protože ten ten zásobník na to nebyl jakože dělaný, takže mm. tam dávali okay. jako 28 nebo nějak tak, jo. Takže ty zkušenosti se prostě jako sbíraly. Ale ty v té době jsi byl první, co začínal. A mm. ještě ti dali takový úkol, a ty jsi ho ještě navíc dokázal splnit. Právě proto si myslím, že tohle, tady tohle tenhle ten čin, a nehodnotím ani to, co se dělo potom, ani politiku zatím a tak. Já, já prostě hodnotím situaci jako těch těch mužů, kteří do toho byli jako hmm. hozeni a kterým byly představeny určité fakty a oni museli prostě je jako překonat, nebo museli být schopni ten, ten úkol prostě provést. jo. Takže za tři měsíce prostě dokázali všechno tu práci s vybušninama, práci hmm. se Stenganem, nějaké tiché zabíjení a tady tyhle věci dokázali všechny uh, všechny dát dohromady. No a potom uh, výsledkem tady těhle těch Tréninku a tady tohle výcviku jsou tyhle ty zprávy, jo. Mm -hmm. Já ti přečtu tady zprávu o, o para výcviku od Majora Edwardsa, který byl jej velitel výcviku, tak rotmistr, rotmistr Gabčík je výsadkář první třídy, výjimečně zdatný a dá se spo, spolehnout, že vykoná jakoukoliv operační práci úspěšně. A Jankubiš byl Krasný. považován za pomalejšího a rozvážnějšího, dobrý spolehlivý voják, tichý, snese určitou dávku dobrosrdečného dobírání. Kámo, to je tak krásné slovní spojení. Jasně, Určitá dávka dobrosrdečného dobírání. Jak bys řekl dneska? No, že si s tebe kámoši dělají prdel. Je, prostě. je, je, je. A ty, pokud nejsi jako sněhová vločka, mm -hmm, tak mm. chápeš, že oni tě jako popichujou. Mm -hmm. A my si tomu říkají breaking a balls, nebo nějak tak, myslím, mm -hmm. že je to slovní spojení. pro to. já jsem to nikdy jako neslyšel, ale potom na, na podcastech, když jsem poslouchal nějaké staré jako staré mm -hmm. lidi, co působili ve vyloženě chlapských vojenských kolektivech, mm -hmm. tak tam je to časté. Ale mezi jako naší generací to úplně jako neslyším, yes, to yes, slovní yes, spojení. Yes. Jo. Mm -hmm. Takže určitá dávka dobrosrdečného dobírání je fakt masakr. A vem si, že když oni do toho šli, tak oni věděli, že průměrný život parašutisty v protektorátu je pět měsíců. A stejnak do toho šli. Takže v noci z 28. do 29. prosince 1941 se skočili, původní skup měl být u Plzně, ale skočili uh, východně od Prahy do obce uh, Nehvizdy u Hřbitovní zdi. A to je třeba něco, co jsem se tě chtěl taky jako zeptat já se snažím představit tu realitu. Prostě hmm. skočíš tam, máte tři, tři, nákladní jako vaky, jeden je tvůj, druhý od kolegy a třetí je váš jako společný, tam jsou nějaké jako, další, další věci. Jo. V, jako v té době ty si přece z těch tří vaků vezmeš jenom to, co je nezbytně nutné. Není přece šance, že by si dokázal to všechno pobrat. To musíš hlavně schovat. Přesně tak. A musíš Myslíš, že je třeba... Poschováváš jako... to tak, aby si třeba... Mohl se tam mude, třeba... se k tomu třeba vrátit, no. Aha, Přesně okay. tak. A opatrně, aby to pak nebyla... Ty jak to můžeš e, schovat, léčka, a... když je zmrzla země, Lečka, lečka na t... se <laughs> že tam pravdé. někdo najde a, aby pak by tam čekali, když proto se pro to přijde, že jo. Ale jinak, byste, jinak se dělají kešky, no, jinak se děláš, jinak to, jinak jako co, co nemůžeš odníst, nebo co momentálně nepotřebuješ. A naopak, jo, prostě, jo, poschováváš a... Dobře, ale jak, když ta země zmrzla, tak jak to můžeš schovat? Musíš něco vymyslet, no, hromada nějakých, hromada nějakých, jo, větví dřeva pod něco, jo. Hmm. Jo. něco, Takhle, prostě improvizace. No, Řekněme, tomu nezmrzlí třeba nějaký korito řeky, kde zase v nějakým, nějakým křovým, nějakým bordelu, nebo nějakou, kde by to nebylo třeba úplně zmrzlý nebo hmm. ale jo, zimní podmínky je o to horší, o to, to těžší hmm. samozřejmě. každý šlápnutí někam tam necháš stopu, že jo. Takže potom to jsem to právě si tam si potom jako budu říkal. podívat, jenom třeba do do se tam budou podívat, že jo. No, tak to asi taky jako většinou dopadá v těch, jako no. v těch, v těch případech, jo. Ale kámo, ta realita prostě hmm. toho, že ti kluci víš co, že oni tam jako skočí a víš, že se nevrátí. Hmm. Znáš někoho takového v dnešní době, kdo by toho byl schopen? z normální populace, mm, mm. ne z výsadkářů, ne č lidí, kteří se proto narodili, mm. ale jako z lidí, kteří nemají žádnou takovou jako náklonost k tomu prostě, uh, že to, že se fakt jako narodí do vojenské rodiny a ví, že táta mm, tá byl mm. takový, děda byl takový a ty musíš být, ty ještě musíš překonat, mm. takže ty máš to, jo, ale ti kluci za sebou sice měli výcvik, mm. ale přece jenom nemají za sebou rodinu nebo zázemí, a tady to, co by je předurčovalo jako k té kariéře a přesto, jako kdyby věděli, že jdou na sebe vražednou misi, ale šli do toho s rozumem. Jo, ne, že tam jdou umřít pro nic, za nic, ale jdou tam něco vykonat. Hele, mě to jednak připomíná takový to uh, moudrý rčení. nevím, jestli ho řeknu správně, že uh, těžká doba rodí silné muže, uh, silní muži přinesou uh, stabilitu a prosperitu a ta prosperita rodí slabé muže. A takže dojde k degeneraci, k, mm. k rozpadu společnosti a zase, přijdou těžký, zase přijde těžká doba. Že to je prostě cyklus, mm. jo, že ten, mm. ten blahobyt a ta prosperita prostě rodí slabost a degeneraci. Mm. A, a pak zase musí, musí přijít někdo, kdo má ty koule, se proti tomu zlu postavit a, a zase, tu, zase to někam postavit. Mm. Já bych se na to i podíval spíš z důvodu i jako historickýho. Věřím si to, že jsme Vlastně uh, po Bělý hoře, že jo, Má uh, za 18, 19, 300 let, že jo, vlastně uh, byli v područí, uh, područí rakouska Uerská Hrucí. nebo Habsburku, že jo. Hrucí. A takže jsme hrozně jako, že jo, uh, toužili po samostatné zemi zase <kým> vrátit se tam, kde třeba předtím jsme byli jako významný, významný království. No a když se to, že jo, Masarykovi povedlo, a respektive s velkou zásluhou že jo, českých právě vojáků, že jo, legionářů, kteří bojovali vedle spojenců za první světové války, tak vlastně to, že jo, 1918 se to povedlo. A takže díky svobodné ekonomice a, a svobodě, i když tam bylo hromadu problémů, vnitřních bojů, tak prostě pořád jako za těch, za těch 20 let se to Československo strašně pozvedlo, že jo. A bylo to, byla to úspěšná malá jo, svobodná kapitalistická zemička. Takže asi docela ty, kteří to vydřeli, tak jako byli docela hrdí na to, na to, co mají. A teďka to zklamání a nasrání, když po vlastně 20 letech prosperity najednou tady přijde prostě takovýhle obrovský že jo, německý, že jo, nacistický uh, fenomén, který jo, hmm. se rozhodne nás zlikvidovat. Jo, a takže prostě. A ta motivace, jako tohle si nenecháme vzít, jo, co se nám teďka po takové době povedlo. Po 300 letech jsme prostě měli chvilku, chvilku svobody, tak prostě, jo, tak prostě si to necháme vzít. No a potom jenom ten, ještě ten fakt, že zatímco tyhle kluci se jim povedlo dostat do té Anglie a neměli to tam, jo, měli, neměli to tam určitě zadarmo, jo, protože ten, přístup anglicky byl určitě ne, jako je, to je super, že tady no s náma valčíte proti yes, společnému yes, nepříteli, no. jo, tak vy taky chcete, jo, no, tak no, jako, no, tak, tak se so nejdřív ta, hlavně, chlobě, tak, no, jo, a mazejte do řady, a teda jako, no, tak jako to vlastně, buďte vlastně rádi, že, jo, že vlastně v rámci tady našich ozbrojených sil můžete taky proti tomu Hitleru něco dělat, jo, úplně něco jinýho, když porovnávám, jo, jiný úplně historický období, jo, ale prostě. Američani byli vděční, že jsme společně s nimi šli třeba v Afganistánu, že jo, proti Talibanu, ale myslím si, že tady to bylo prostě jako ne, že by, tam, by je tam vítali a byli z nich nadšený, ale prostě je další, tyjo, další mm -hmm. hladový krky, tyjo, do našeho už takhle vyčerpaného vyčerpanýho ostrovního království, který, ty sotva, sotva vzdoruje, tam americké pomoci, tak by ani, ne, ne, jo, tak by ani nepřežilo. No a tak to byly ty, to, a, to, a to byly ty šťastnější. No a ty, který se Bláhově vydali na východ, tak je stali nastrkal Gulagu, že jo, mm -hmm. prostě mm -hmm. do koncentrátu, ano, ano. protože prostě já, vy jste špioni hitlerovi, vy jste vlastně Hitlerovi špioni, ty, kteří chtěli bojovat, že jo, proti Hitlerovi na východní frontě, takže, ti, co to tak, takže místo toho, ty, co přežili ten Gulag, tak je potom, že jo, poslali jako žrádlo, žrádlo německých kulometů, že jo, rudá armáda, takže, takže jako ty silní muži v tom období těžký to měli. Těžký Já jsem strašně tak, no. rád, že vlastně všechno tady tohle se dá poslechnout z toho vyprávění těch pamětníků, co přežili, protože to přesně jak říká, že když si člověk poslechne příhody těch, co bojovali jako na, straně, na straně rudé armády, tak ti chlapi přesně popisují tady to, co si teďka popsal, že vlastně ty prvních několik lety čekalo fakt jako peklo, než jako při jako Sovětském svazu asi došli do toho bodu, že no, tak asi bysme je taky měli povolat, jo. A no, potom... Beneš ukecal Stalina a jo. došli k závěru, že Beneš než aby to... je nechali chcípnout uh, a udřít prostě, nebo chcípnout hlady mrazem gulagu, takže bude lepší, když, jo, jo když je pošlou do německé kulometu, jo. jo. Takže jako m, pak teda, Pročeku, jo, Svoboda a Beneš to teda tak jako postavili a udělali z toho, udělali z toho teda jako, jo, bojovou jednotku, jo. Ale, ale... když tyhle ty kluci, 45. že jo, přijeli do Prahy, tak říkali, kdybyste věděli, co vám vezeme, tak nás takhle nevítáte. Protože věděli, co to ten bolševismus, co to ten, co to ten socialismus, komunismus je, protože to zažili na vlastní kůži, že jo, bolševickým Rusku, jo. To jsem taky viděl kurika několika To je taky fascinující, že tyhle ty právě, jak jsme to mluvili, to nejlepší, co ten národ vyprodukoval, myslím, československé ty jo, mladí hmm. kluci, kteří prostě šli na, s velkou pravděpodobností, věděli, že jdou na smrt a šli bojovat za jo, svobodu Československa na, na západní nebo na východní frontu, Taky jenom proto, že ukázali, že mají vztah ke svobodě a že jsou ochotní za svobodu bojovat. Tak když že jo přišli bolševici k moci v Československu, tak je buď zavraždili generálu Pí, generál Píka a spol, hmm. že jo, a nebo je nastrkali zase do koncentráku, Bakat. zase do uranových ano. dolů, ano. Jo, a tam je, tam je tam je umlátili nebo, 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 jo, nebo, nebo zabili. A někteří to přežili a tak dále, ale, ale takhle se jim národ ovděčil za to, no, že, že mnoho jejich kolegů za to, že měli charakter, chcíplo, nebo bylo těžce zraněný v druhé světové válce a bojoval za svobodu naší země, tak se jim národ ovíčil, tak, že nastrkal, ta komunistická lůza je nastrkala do koncentráku. Mm, jo, jo, uh, velká pravda, tím jak, jsme, tím, jak jsme se tady uh, bavili jednou, s, uh, jsem měl na prvním podcastu, jsem mě právě pána, který zhodně s těma lidma seděl uh, v 50. letech a říkal, jako, bylo normální, že vedle tebe na Palandě spal jako generál tankových vojsk, vedle tebe spal generál výsadkových vojsk a mm. to bylo normální, oni se toho ani nebavili. Já říkám, jako vy jste se jich jako nikdy neptal třeba na nějaké zážitky z Anglie a tak, říká, ale to tam nebylo nic extra, tam byl každý jakože z Anglie prostě, jo? Nebo, ale potom říkal, že pozdějším jako v, na, na, konci jako těch 50. let, že ti že je zase dali někam jinam, takže více tam už potom zase zbyli jako vyloženě političtí vězni, ale mm. to je zase jiná kapitál, do toho bych nechtěl zabíhat. Ale to, co si tady zmínil, to je extrémně velká pravda, protože ty si dneska můžeš pustit právě vyprávění těchto chlapů, kteří tohle to celé peklo, jak na východě, anebo na západě mm. přežili. A dostali se i do doby, že ještě se uh, přežili vlastně až po Sametovém jako převratu, mm. tak když se dostali uh, zase na to jak bych to měl říct, ne, že výsluní, ale zase lidi o ně měli zájem, jo, protože už zase jako, jo, to jsou ti dobří a tak, jo, takže najednou zase ta společnost je jako milovala, jo, protože jim jako té společnosti bylo řečeno, teďka už jen se jich nemusíte jako že stranit, víš, a tak zase jako lidi je začali obdivovat a tak je to, jako tak to má být, to je, to je správně, protože když se podíváš, co ti chlapi prošli, fakt velký respekt a myslím si, že to byl Jaroslav Klemeš, to byl jeden z posledních, nebo poslední výsadkař, tak ten, ten dokonce říkal, že uh, jako kdyby Gabčík s Kubišem prostě že byli, že on je i osobně znal hmm. a že to byli fakt jako skvělí, dobří kluci hmm. plní života, ale jak si říkal i tu angličtinu, tak oni měli uh, měli s tím samozřejmě problém, ale holky Holkým s tím strašně pomáhali, jo. protože rozumíš, hmm. velká banda prostě kluků z Československa hmm. a teďka jako když šli někde do města nebo tak, tak jako proč by tam asi šli, no šli hmm. na pivo, a šli za Holkám, rozumíš, prostě nešli tam, protože jo, vyšli na nějaký protest se přilepit k zemi, jo. A On, to, do, dokonce si myslím, že to byl právě Jaroslav Komač kdo říkal, že uh, byli v nějakém, nějakém baru nebo někde a měli problém s těma anglánama, protože oni jim říkali, jako, že, že bloody checks prostě. Mm -hmm. Víš, že je jako neměli rádi mm -hmm. a tak, a oni se tam i jako pobili a tak. Takže mm -hmm. nebylo to jako opravdu, že ty angláni byli, jo, tak už jste tady no konečně no, prostě no, s náma musíte mm -hmm. jo, bojovat a tak. Mm -hmm. Takže takové to vyprávení těch těch pamětníků, když oni tak jako seděli. Já jsem strašně rád za to, že. Ti lidi v té době, když ti leti lidi žili, že to udělali, že někoho prostě napadlo vzít blbou kameru, postavit to před toho dědu a říct nám, a jaké to bylo, když se. Když jste byli, dejme tomu, v Anglii, nebo jaké to bylo, když se na východní frontě formovali mm. československé mm. jednotky, jaké je to bylo, když jste se přihlásili do Buzuluku, prostě rozumíš, mm -hmm. že prostě máš tyhle ty informace mm -hmm. a potom se to jako kdyby strašně těžko jako spochybňuje, když tady máš tyhle ty lidi, co tam jako očividně byli a zažili to, jo. A pochybu, že by všichni lhali o tom, jaké to bylo, jo. Že všichni by říkali, no, jak nás tady drtěli angličtinou a jaký jsme mě tvrdý víc a ve finále by tam jako jedli chlebíčky. Jo? Mm -hmm. Ale víš, že to tak prostě nebylo, že prostě ti chlapi fakt makali prostě dřeli, protože chtěli dokázat, něco a přesně, to, já si myslím, že to je ten hlavní motor, je to, co jsi říkal. Ti legionáři a ta hrdost na to, že mají mm. tu svoji vlast, kterou no. staletí jejich předci neměli mm. a ať už pod vlivem prostě Němců nebo Maďarů, záleží odkud, odkud byli, tak prostě ti lidi trpěli a ta germanizace nebo maďarizace, víš, co ta byla mm. na pochodu, mm. takže oni měli jasnou motivaci. Mm. Oni prostě věděli, že chci, chtějí svůj stát se vším tím špatným i dobrým, co to prostě v sobě má mm. alespoň ale Nic mají svůj, jo. To je, jak, jak bylo už jenom jako druhá republika, tak malá, ale naše, jo. jo, jo, jo. Prostě že aspoň to trvalo nějakou dobu a ti lidi fakt měli úplně jinou hrdost, která dneska už není. A právě proto my asi se nedokážeme ani jako na tuhletu dobu dívat a na tyhle ty činy tak, že bys byl vůbec schopen pochopit, že to někdo dělal v takových podmínkách mm. a nic za to neměl. Jo, jo, jo. Jo, že prostě ty se na to, ty se na to dneska díváš vždycky všecko jenom jako z osobního prospěchu, mm. anebo z prospěchu nějaké skupiny, nebo nějaké jako zájmu, mm. ale oni viděli, že oni z toho nic nebudou mít, kromě toho, že se to zapíše do dějin. Jako ta atmosféra, jo, v té Anglii asi jaká byla, samozřejmě vždycky Jo, každá mince má dvě strany a díky bohu, že tam potom byl Churchill a, a že jo, se to povedlo, jak se to povedlo. Ale když si vezmeme jeho předchůdce Chamberlaina, eh, rok 38, tak ten při to překladu řekl něco ve smyslu, že neúžené, nebo ne, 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 Evropu zemi. do Ahoj. války kvůli náhodně slepeným východním rasám, hmm. čím smysl Čechy, Slováky a podkarpatskou růž. Takže na náhodně slepený východní rasy, že prostě mu za to, za to nestojí prostě, aby, aby, jo, aby šel jo. do války s Hitlerem. E, takže těž. určitě část té společnosti měla takovýhle e, přístup, že vlastně jo. oni teďka, i jejich ostrov je e, v ohrožení Hitlera, protože tady prostě e, jsme se nebyli schopni jako jo, mm -hmm. dohodnout se s mm -hmm. jo. takže těžký to mělo určitě kluci. Ne? Je tam jedna taková i zajímavost, když oni se učili házet jako ty, ty bomby nebo ty mm -hmm. granáty, tak oni byli, ti angličtí instruktoři nebo skočtí instruktoři byli jako překvapení z toho, že oni neumí jako tak házet dobře jak angličani. A bylo to potom, přišli na to, že to je tím, že Češi nehrajou kriket. Jo, jo, jo. jo, jo -že, že jako a některé, vlastně, i, že vlastně, prostě některé národy. Vlastně baseball kriket to vůbec že ne, ne, v vůbec vlastně, už nebylo. Vůbec. Nebylo, no, vůbec. Víš, je, co je třeba v jejich. Myslím, že to bylo to se, v posudku Gabčíka. Se když se ho ptali na to, jaký má zájem, hmm. zájmy sportovní, tak první napsal, že box a fotbal. Hmm, jasně. Fotbrané, jasně, jasně jako, téži, ale ten ne? fotbal, který měl i k tomu boxu blízko, si myslím, že to byla taková jako hodně surovější hra že to teďka, že se mm. jako dotknoute, tam simuluje, rozumím, že se ti vysmali jen, v kabině, by tě dodělali spoluhráči, <laughs> že to tam simuloval. A druhá věc bylo, že, mm. že jezdí na jízdním kole. Mm. A to bylo mm. taky v té době prý jako ne tak zcela časté. za to kolo bylo drahé, jako prase. Mm. Mm. A už jenom to, že z ho měl, neznamená, že jako na něm jako jezdíš a jako umíš na něm jezdit, Takže vem si jak, mm. víš to my to tady hodnotíme jako výsadek a toto a zabili Heydricha, všichni jsou mm. jako chytří. Ale v té době prostě byl flex jezdit na kole. Jo, jo, jo. jo, jo. A všechny ty ostatní věci, já jsem se třeba jo, i, i díval, když vlastně oni učili rozkládat ty zbraně jako po, po paměti, ten Stengun, jo. Mm. tak prostě jak on byl schopen to rozložit, složit a dneska se to zdá jako asi jednoduchá věc pro lidi, co jako zbraním rozumí a umí a tak, jo, ale představ si ten stres, jo, v te, mm, ten, ta mm. úroveň stresu, v kterém oni museli žít poslední rok jejich života, to znamená, dejme tomu 6 měsíců ten výcvik a potom 6 měsíců v tom protektorátu, tu dobu, co tam přežili, teď ten rok toho stresu, mm, to kdybys viděl ty fotky jejich před a po, mm, tak to z, jako z kluků se ne, že stali muži, ale z těch, to, to, to může slabé slovo, co jo, se jo, s nich jo. muselo mm -hmm. asi stát. Mm. A jedna z jako z posledních věcí, co by mě tak jako zajímalo, je, a to je už jako taková fantazie jo, víc, ale dokážeš si sám sebe představit, jako kdyby, že jsi zhozený do nepřátelského území a ty tam musíš navazat nějaké styky prostě s podcním jako odbojem. Jo, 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 jo. To a je... ještě musíš něco plánovat. Každá situace je otázka, život smrt. Jo? Jo? Bude tenhle ten člověk ochoten riskovat třeba svůj život a život své rodiny, aby mě pomohl a nebo mě napráská, že jo, tomu gestapu. Ano, ano. <laughs> Jo, jenom, to co se otočím, jo. Uh, těžký, no, těžký. A jestli ještě, připomněme, jestli se nepletu, oni uh, skákali v té době pumovnicí, že jo. To, to byli. já ani nevím, jak skákali. No, já myslím, že jo, Asi, protože jo. normálně, že jo dnes, taky je, to, taky, je to, docela, je takový psychologický rozdíl. To jo. Jestli máš buď teda, že se ti úplně otevře celá rampa vzadu, že jo, a že prostě, jo, tak to určitě rampy, ne, ano, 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 že se ti, jako myslím, myslím dneska, jo, nebo že máš prostě dveře, ať to. už z vrtulníku nebo to. z letadla no. máš prostě, jakoby, dveře, mm -hmm. takže ty, jo, takže ty třeba se do nich musíš trochu přikrčit, jo, protože oni jsou tak vysoký, ale prostě, jakoby, skáčeš normálně, že se odrazíš a prostě, jo, prostě do dveří otevřených. no a teďka, myslím si to, že, ta, že to byl vlastně čtverec v podlaze ano, ano. a ty si do toho měl zahučet jako, tak to bylo. Jako, jako, že skáče. a je noc, že jo, takže vlastně do černé trubky a taky se jako, <laughs> jo, taky prostě tam musíš dát ten správný energii, ten správnou, jo, uh, správný pohyb, aby si se nevomátil o tu hranu, do který se chceš trefit, že jo? To je pravda. Uh, prostě do černý, do černý díry vlastně skáče, že jo. To je pravda, no. A pak se ještě musíš Zemý. najít s kolegou, který skáče s tebou. jo, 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 jo. Jasně, jasně. A pak no. ještě musíte hledat vybavení. Minimálně ředitelní padáky, no. kámo, to no. je úplně, to je fakt jiný svět. Víš proč? Mně se některé věci pletou z toho důvodu, že já jsem viděl asi snad všechny filmy, co kolem toho byly, klasika mm. jako Atentát z roku 64, to jsem viděl snad stokrát. Mm -hmm. Ale potom jsem mi viděl různé dokumenty a četl jsem si věci a mi se teďka jako všecko tak prolíná, protože vím, že v tom filmu je hodně věcí fikce, mm. víš, ale ten film přece jenom sedí tak jako nejvíc dá do toho vizuálu, takže když vím, jak probíhal ten výsadek v tom filmu z roce Roku 64, tak tam skákali právě, jak říkáš, dírou jako jo, ve sporu. Jo, dírou jo. Takhle to mm. asi muselo být, protože mm. jinak jako v té době byl si rád, že vůbec skáčeš, takže nějaký... Hele, mi se povedlo ještě tady u uh, Zelených baretů si skočit z Dakoty, to je druhováleční letadlo, že jo, americký. Mm -hmm. uh, takže tam jsme skákali uh, taky s jakoby, no, zhruba řečeno čtvrcovýho otvoru, ale jako v, v zádi v boku toho letadla, takže to bylo, je to moc nízký na to, aby se tam mohl postavit, takže jsme si vlastně sedli na hranu a pak jsme z toho jakoby, jo, jakoby vypadli ven, protože prostě takový jakoby štverec, spíš tak jako prostě Dakota, no, ten typ toho letadla. Uh, takže uh, tak, ale jinak to byla, myslím, že v této době, ty, té, to byly normálně bombardéry, který jenom tam neměli ty pumy a místo těch, místo těch pumiček tam, tam byly ty výsadkáry. Němci skákali ze dveří, ty měli, ty měli myslím, ty, že, uh, ty výsadkový, ty měli ty dvojplošníky a ty hmm. skákali. Nebo ne, ty měli taky vzadu takovou, takovou štvercovou díru, že tam házeli tu šipku, myslím. Hmm. No, ale myslím, že to naše kluci že, že dělali tu, že, že, že tou pomicí. No hlavně i ten, ten dolet, jo. Z Anglie do Československa to není úplně blízko, jo, když jo, musíš jasný, letět jasný. celou dobu letíš na nepřátelským územím. A teďka ty piloti, bez, je, že, jaký měli navigační věci? Teď se žádný, trefit. Žádný. Teď se trefit, vyhybat se proti letadlové obraně. No. A v noci se trefit, že no. to je, jak už jenom no. to je jako. Že trefili se jim, protektorát. Se jim, ne, jo, no. se jim ne, jako nemůžeš úplně jako v těm pilotům vyčítat, že tě potom vyhodějí na no jo, na, na, hmm. na, ně, někde, kde no. si nechtěl, že. Aspoň trefili ten stát, no. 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 že bys tam měl mít někde poblíž ty kontakty, že jo, od a najednou seš... jsi seš <laughs> někde úplně, úplně jinde, Jako klobouk dolu, tady nad tímhle fakt extrémním hrdinstvím, odvahou, můžeme to nazvat, jak chceme, já mám taky pocit, že oni to brali jenom jako úkol že oni, kdyby si dneska poslechli, co třeba o nich lidi jako říkají, tak oni v ten moment se tak ani jako necítili. Oni to brali jako, jako misi, jako úkol, který prostě splnili. Tím jejich práce skončila. To, co se dělo potom, to už je věc názoru, co bylo lepší, co bylo horší. Jako za mě představa to, že by tam Heydrich žil déle, s tím, co víš, co to bylo za člověka, prostě jeden z hlavních strujců holokaustu, když víš, co ten, to, ten, to ani nebyl člověk, to byl prostě zmrt, ale navíc ještě, jako jak vypadal. Mm, Víš, tím, že, tím, že není to od pohledu někdo, kdo bys řekl, že tohle je člověk, který dělá věci, které dělá, mm. ale přesto je dělal. Mm. Ti lidi, kteří jako klamou, klamou ksichtem, dost často jsou schopni těch nejhorších bestiálních činů. Mm. Takže to, že takového hajzla odstranili, jako za mě je jenom dobře. No samozřejmě. A všechno je, ostatní, to je, to je, to je co se stalo věc. potom, mm. Jako se logicky dalo očekávat, hmm. ale třeba je i známo, že Goebbels si po tomhle útoku, po tom, co Heidrich zemřel, napsal hmm. do deníku, že ztráta Heidricha je pro ně nenahraditelná ztráta. Hmm. Hmm. Asi. Tak asi věděl, ne? Jo, jako jo, jo. O, o čem mluví. Jo, Takže, jo. jako takové ty úvahy, mělo to smysl, nemělo to smysl, už jenom třeba konkrétně po tomhle faktu, co Goebbels. Víme, že on pořád jako lže, hmm. ale když píše do svého deníku, tak předpokládám, že sám sobě asi lhát jako nebude hmm. Hmm. a bude tam poměrně asi reflektovat to, jak to ve skutečnosti je. Hmm. Tak to taky asi o něčem vypovídá, že prostě tohle hmm. je největší úspěch na jakýkoliv. Mně nenapadá srovnatelný čin během druhé světové války na tak významného. Já myslím, že statisticky to byl nejvýše postavený muž Třetí říše, který byl zabitý někoho, jo, nějakou uh, odbojovou skupinou vůbec za mm -hmm. celou, celou druhou světovou válku. Jo, takže a úplně, provedl úplně to Honzík s Joškem. Jo, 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 přesně tak. A já si myslím, že uh, věřím, já jsem souhlasím s tím, s tím názorem, že to bylo strašně důležité pro potom jako budoucnost Československa, mm -hmm. protože když se veme, kolik zase lidí skolaborovalo s náskama, takže jsme potřebovali mezi spojencema si vytvořit, zlepšit si naše rezimé, že vlastně nejsme jenom kolaboranti, ale že jsme, jo, že si svobodný, svobodný stát zase zasloužíme. No. Mm -hmm. uh, na, neštěstí, na neštěstí nás socialista Roosevelt dal, dal do stánu Stalinovi, takže, takže to ve svém důsledku taky nepomohlo, ale, ale každopádně, každopádně úžasný, úžasný výkon. A, a jenom jsem chtěl říct ještě jednu věc, takovou, kterou myslím, že mnoho jednotek na světě v celku jako pochopilo, nebo v tý, i v té době to tak bylo jako normální, že se na to dneska sice koukáme, že jo, naše, co to je, generace Z tomu říkají, ne, takový ty, co se narodili kolem, kolem 2000, ne, takový ty, Uh, už mě do nich nezařazují. <laughs> já, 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 já už tam, <laughs> už tam nepatří, jasně, jasně. Já mám na to takový, stejný ty, názor jak ty, takže mě takový, do toho letají. Takový ty jo, low twenties, hmm. jako, kolem dvacítky a tak dále. Takže by se tam asi něco, něco takovýhle, takovýhle chlapi chlapy jako těž, těžko hledali. Ale do jisté míry si myslím, že ten, ten mladší věk má svý výhody v tomhle. Jo. Uh, taky jsem to do jisté míry zažil ve své kariéře. Ono je dobrý mít třeba zkušený lidi s hodně, jo, s hodně právě nasazení a historií a tak dále. Jenže jak ty lidi začnou mít manželky a děti, tak prostě ta jejich ochota riskovat mm, a tano. dělat, jo, tam vždycky v, už často bývá velmi ovlivněná. Mm -hmm. uh, mladý. Kluci, kteří jsou právě na vrcholu toho testosteronu, tak prostě jsou uh, schopní a ochotní dělat věci a nechci říct, že nedomýšlej, možná do jistý, já když se na sebe vzpomenu matně prostě v těch jo, 20, prostě taky třeba nedomýšlíš, nebo prostě jasně, vůbec jako, na to, jako nehle, nehledíš na to, že by se jo. mohlo něco posrat, tak jako dě, nebo že by se to mohlo skončit tolik, špatně. No. Jo. Jasně, no. takže uh, ta, takový to mládí, že, ne, že, jako jasně máš třeba rodiče nebo něco takového, nebo, nebo někde, někde, tamhle v okupovaném Československu, jsi měl předtím nějakou holku, ale furt je to něco jiného, než bys tam měl nebo když prostě máš někde opravdu rodinu, která je na tobě závislá, máš mm -hmm. děti a tak dále, a chceš se k, vrátit, jo, chci se k ním vrátit. Je to, je to, velký, je to mm -hmm. velký psychologický rozdíl a do jistý míry je to výhoda. A ty, jak jsem říkal, některé jednotky, že to pochopili, do určitých jednotek prostě varbovali jenom, jenom do určitého věku. A ve starozákonní době, mimochodem, i Izraelci, když bojovali za přežití svého národa, tak když se šlo do bitvy, tak ty, který se nedávno oženili, tak měli uh, výsadu, že nemuseli jít do bitvy, protože měli čerstvou manželku a teprve zakládali rodinu a tak dále. Jo. Tak a byla velká šance, že se z bitvy nevrátí, ano. tak je nechali chvilku, jako, jo, aby si užili chvilku té rodiny a než potom zase, než zase, budu. zase museli do boje. Uh, nechali je zasít. Výhoda, jo, je nechali zasít, přesně tak. Takže uh, ta, takový mladická nerozvážnost nadšení je dobrá, protože potom, jo, můžeš. No, jednak to mladé tělo, že jo, hodně snese, jak jsme říkali, právě co se týče výcviku a seskoků a těchto těch věcí. A jednak ta, jednak ta psychologie tam je, že ty, že ty mladí kluci možná jdou do něčeho bez hlavě, mm -hmm. no, ale na takovouhle operaci to trochu potřebuje, že mm -hmm. tady nemůžeš mít jako. Do tohle by ne, ne, než nemohli lidi s kalkulem, ty je to javka, tak jako, ale, a jak, jak teda potom, no, jak jasný. se dostaneme zpátky? No, by, byla tam nějaká varianta, že to, že by to možná mohli přežít, ale mm -hmm. kdo se nad tím logicky zamyslel? Tak byla to varianta, dalo, že by to mohli že? přežít možná v nějakých odbojových řadách, ale neexistovala no. varianta, že by je hodili zpátky do Afganistánu. No, to bylo, to bylo by prostě neřešitelné. No. Ale třeba u nich konkrétně. Gabčík, když umřel, tak mu bylo 30 a kubišov bylo 28 a oni všichni byli kolem věku. Když třeba v kostele, myslím, že Bublík byl nejmladší a tam měl 22, mm, z výsadku, mm, myslím, bioskop, tak ten, tíhle kluci většinou byli už starší, právě protože už to nebyli ani jakože tak až kluci, což je jako mm, překvapivý. Do toho výcviku třeba šli, když jako šli mm, do té Anglie, tak to bylo ještě x let předtím. A nebo v rámci jako Československé armády, když se s nich stali jako profesionální vojáci, protože oni většinou šli mm. do základní služby, a pokud nechtěli jít zpátky na statek za tatou a mm. pomáhat tam, tak zůstali jako delesloužící v armádě. Mm. To byl takový. Já si myslím, že pro ně to bylo takové jako vytrhnutí z té rutiny. Jo, jo. Že ta armáda v jakékoliv době poskytuje to, co ti nedá nikdo jiný. Mm. Dá ti mm. jako kdyby druhý začátek nebo možnost jít jiným směrem, než by byl schopen jít uh, v rámci toho, čemu jsi byl předurčen. Jo? Mm. Protože se narodil jako zemědělec, tak si jako umřel jako zemědělec. Jo? Mm. Ale právě spousta těch parašutistů tady měla. Rodiny, manželky. Jo? A mm, oni mm. právě. Jedna z věcí, proč dejme tomu, si lidi dneska myslí. Proč Karel čuda vyzradil vlastně rodiny, které je přechovávali, bylo to, že viděl, že se popravují rodinní příslušníci um, ostatních parašutistů, které on znal a okay. kteří s ním dokonce letěli do protektorátu. Mm. Jo? Tam byl jeho, jeho spobovník uh, Mikš, tak přímo jeho rodina byla popravená a on viděl, že oni popravují rodinu toho, kdo vedle něho seděl v letadle. Mm, Takže si mm, právě, mm. tam byly obrovské tlaky na tu psychiku, je, je strašně těžké to jako hodnotit a třeba i o Čurdovi jako lidi ani moc neví, že on se pokusil o sebevraždu Pečkové paláci, prostě, mm. prostě věděl, jako co udělal, ale ten tlak byl neuvěřitelný, ten stres byl, každý den si četl prostě mm. vývězky zastřelené lidi. mu ta doba je tak neuvěřitelně složitá na jakékoliv hodnocení, že my na to nemáme ani právo to hodnotit, mm, víš, protože ten, ten, jako naše realita oproti tomu, co zažili oni, je naprosto neprovnatelná, mm. to je jak dvě rozdílné planety, dva rozdílné státy a i ti lidi byli prostě jiní, je hnali jiné věci, než než ženou dneska nás mm. a už se to asi nemůže nikdy vrátit, no. Já osobně si myslím, že všichni tihle lidi s tímhletím morálním charakterem v pozdějších dobách potom chyběli tomu hmm. národu. Prostě. Jo, jo. Při menších nebo více složitých situacích. Právě, právě, že to, uh, to nejlepší, co v tom národě bylo, vymlátili nacisti, no. co vymlátili nacisti, vymlátili komunisti a co hmm. co vymlátili, tak před nimi uteklo. Hmm. Takže jsme pak měli 40 let komunismu. No. To je pravda, no. Když se bavíš s lidmi, tak uh, kámož Vašek mi třeba říkal, jak v Austrálii potkával prostě bývalé vojáky, hmm. bývalé učitele, profesory, doktory. Prostě Myslím. jo, v Austrálii, v Kanadě, všude možně. Hmm. Potkával fakt lidi, kteří kteří tomu národu stoprocentně potom chyběli. Protože na, oni to jsou ti lidi, kteří měli vychovávat další generace, to jsou ti lidi, kteří měli říkat těm lidem, co je důležité, jak je důležitá svoboda, jak je důležité mít svůj, svůj charakter, jak je důležité mm. prostě pracovat na sobě, neposrat se z něčeho. Mm. A právě proto si myslím, že odkaz těle těch lidí by měl tady zůstat, měl by být uh, pěstován a uh, měli by být a jsou po nich pojmenované prostě ulice, náměstí města a je to tak správně a mělo by se tohle připomínat. A už jenom to, co tihle kluci, kteří neměli vůbec žádné uh, předpoklady k tomu, aby z nich byl jako novodobý John Rambo v momentě, kdy se narodili, tak během svého života si to prostě vypěstovali a byli to lidi, kteří milovali život, milovali svoji vlast a lidi, kteří v ním byli a já jsem moc rád, že jsme měli možnost alespoň takhle se o nich trošku dneska pobavit. Trošku se přenést do té, do té reality toho a tak bych si nějak i přál, aby to v těch mladých lidech bylo víc pěstováno. Určitě no. Víš, tady Ale... takový ten smysl pro to jako opravdové vlastenectví, opravdové v tom slovenském slova smyslu, že když se opravdu je bezpráví, tak víš, že obětuješ nějaký svůj osobní komfort a všecko hmm. a půjdeš prostě dělat věci, které normálně by člověk nedělal. A ono je těžké to vysvětlovat někomu dneska, protože dneska ať chceme nebo nechceme, žijeme v naprosto neporovnatelném blahobytu oproti hmm. tomu, jak je to bylo předtím. A všichni tady tyhle ty věci zní jako, zní jako takové kliše, jako fráze a tak, ale mm, mm. ono jako, vem si, že tady byly období, kdy se válčilo prostě desítky a stovky let, probíhala nějaká válka. Jo, jo, jo. A ti lidi v tom válčném stavu tak nějak jako žili mm, neustále, mm. jo. Neříkám, že ta válka probíhala všude, v celém státě, nebylo to tak globálně rozšířené, jo, byly jinačí prostě nástroje válečné a tak, ale určitě to nebylo jako jako blahobyt a život hmm. bez nemocí a bez hladu a tak a velký respekt jenom těm klukům a i to byl, že zdošel, že jsme se mohli na tohle téma trošku pobavit a možná, když bude potom za půl roku výročí samotného atentátu, anebo vlastně té to šílené, toho ší, to šíleného období té Heidrichády, tak se můžeme potom pokecat o nějakých dalších věcech právě, kam směřovali ty jejich další kroky potom a, yeah, yeah. a tak, já to, to období miluju a nikdy nepohodnu možností si o tom pokecat. Yeah, <laughs> Takže asi tak. Ale děkuji, že jste tohle dokoukali, díky i tobě a zase někdy příště. Mějte se. Čau. Mm -hmm. Pokud vás tento díl zaujal, tak tady jsou další díly. A tady jsou další klipy. Mějte se.